Vážní fanoušci, my vás srdečně vítáme u dalšího pokračování naší predikce české Tipsport Extraligy. Vítáme tady všechny milovníky ledního hokeje a v dnešním utkání naší predikce jsme si pro vás připravili souboj mezi Mladou Boleslaví a Tigry z Liberce. A když se na to podíváme, tak Mladá Boleslav momentálně zaujímá čtvrtou pozici s krásnými 18 body, což je naprosto neuvěřitelný, protože ťápe na záda samotné Spartě, Pardubicím a Litvínovu. Minulý vlastně ročník bojovala s Kladnem v obarách, když se to takhle řekneš, ale to prostě parádní výkon Mladé Boleslavy. A jak by si zhodnotil právě Tigry z Liberce? Na druhé straně ten Liberec zatím obhajuje 10. až 12. místo v průběhu této sezóny, ale vlastně máme začátek, zbývá nám třeba nějakých 40 zápasů do konce sezóny, pak playoff, takže nelze predikovat, na jaké finální pozici se umístí, ale jenom řeknu, že tohle to bude podle mě velmi vyrovnaný souboj. My se podíváme na hodnocení týmu, které vlastně tady můžete vidět, že obranné řady a golmanské posty jsou téměř vyrovnané, akorát kde dneska seš favorit, tak je to samotná ofenzíva, kde budeš dneska očekávan k zisku samotných 3 bodů. Nastav si tam krásné bílé dresy, já si vezmu tady ty zelené a pojďme fanoušky obohatit, kdo bude zářit v našich útočných obranných formacích a ukáže vám tedy naše samotné soupisky. Ty jsi se snažil to udělat reálné, pokud se nepletu. Kapku ano, ale musel jsem tam zakomponovat i taková jména, který vlastně minulý zápas nehráli, ale první moje útočná trojka Martin Faškorudáš, center Tomáš Filipy a bývalý hráč Mladé Boleslavy Robert Lantoší, nadále Ryšavý Zachar, Oskar Flynn, Vlach Bulíř a levý křídelník Anna Musil, vlastně bratr Pardubického Musila též, a čtvrtá lajna Rychlovský, Tomas a Kelly Klíma. A v řadách boleslavských hokejistů jako hlavní centr Tomáš Forst, na křídlech podporovan Steve Moses, Pavel Skalický, nadále Dominik Lakatoš, nejlepší luky zatím hráč Boleslavy s krásnými 9 body za 3 góly a 6 asistencí, nadále Petr Čajka, Jan Buchtele, Filip Suchý, Vojtěch Hradec, Jan Stránský, Malát, Jan Závora a David Dvořáček. U obranných formací máš asi největší překvapení ty, protože tě tam podpoří posila z týmu San Jose Sharks. A to Radim Šimek, jeho levý křídelník obránce bude TJ Melancen, nadále Galvas Derner a třetí lajna Budík a Ivan. A v řadách Boleslavy tedy Filip Rochta, Jánošík, Filip Pavlík, Alex Lintuniemi, Aleš Čech a David Bernat. A dnešní zápas odchytají u nás obě dvě první hvězdy našich týmů a u mě to bude Petr Kváča a na tvé straně to bude kdo jiný než Dominik Furch, 34-letý brankář, a my se do toho pojďme pustit a uvidíme se s vámi na samotném stadionu. Teď už jsme na libereckém stadionu, krásně vidíme naplněnou Home Credit Arenu a můžeme se pomalu vrhnout na naše první buly v první třetině. Na úvodní hazování proti sebe stane tedy Tomáš Forst a Tomáš Filipy, takže dva borci, kteří otevřou úvodním hazováním tento zápas mezi Bílými Tigry z Liberce, Mladou Boleslaví a Liberec úspěšnější, ale v úvodní rozehrávka jim nevyšla dle představ, ale pořád drží kotouč na svých hokejkách. Tady je právě Filipy, ale ten byl možná surově napadnut ze zadu ruky, co se tam teď stalo? To vůbec nevím, ale já se tam snažím rychle předávat puk, abych tě zkusil nějak překvapit, ne jako v minulém zápase. Ale teď opět Mladá Boleslav první šance, teď je tu střela, ale zákrok golmana Petra Kváči a teď Adam Jánošík, je tu střela od Steva Mouzise a veliký tlak hokejistů z Mladé Boleslavy, ale teď mi přijde, že tam někdo dostal tvrdý hit uhrazení, ale sudí zatím nepřerušili hru. Ale zatím je to takový klidný start, žádné fauly. Takže teď opět boleslavské vyhrané vazování, velice tvrdá střela, ale teď je tu přečíslení dva na jednoho, tady Budík míří dopředu, ale tady ta střela nenašla svůj cíl. A na druhé straně Pavol Skalický opět se žene do dalšího úniku, ale musí počkat, až ho podpoří kolegové v zraných drezích. Skalický na modrému přijel Bernát, tu nahrávka, tady střela od Aleše Čecha, ale skvělý Petr Kváča nenechal se nachytat. Teď Aleš Čech zlomil hokejku. To byl faul? Ne, čistý hit. Byl? Čistý hit. A jak ode mě? A jo, tak jo, tak máš štěstí, tak to potom faul byl, když to je z tvý strany, ale nevím, co se tam stalo, nějak zřejmě sudí ukazuje 2 minutky pro Aleše Čecha za nedovolené brání. Jo, tady ten náraz do golmana, protože ty jsi tam pálil, zlomil hokejku, ty jsi sám zakopnul o tu svoji hokejku a narazil zlomilého golmana, takže nedovolené brání golmanovi. Luky, ale nezlob se na mě, tohle to zvykle, to je hrozně nespravedlivý, protože jak říkáš, já nemůžu za to, že jsem tam zlomil tu hokejku. Každopádně. První přesilová hra pro liberecké Tigry, tak uvidíme, jak se s tím dokážeš vypořádat. Teď Dvořáček v oslabení poukazuje na to, že se dokáže dostat do nějakého výraznějšího přečíslení. A tohle je pískrou, jako. Tak to nevím, co tam ani stalo. U kotouče Faškorudáš. Teď měl odkrytou brankoviště.
zřejmě jsem tam nějak zakop nebo něco, nelze říci. A teďka Skalický se snaží zaútočit vlastně ve svém oslabení, ale Kváča kryje puk a nebude ho vypouštět ze své lapačky a zbývá nám ještě 7,3 minuty do konce první třetiny. A tady můžeme vidět David Dvořáček, co se stalo, nevím, jo, tady bylo, to bylo podražení na 2 minutky. A sudí byl k tomu zády, nezaregistroval to včas a bohužel. Každopádně teď je to Lintu Němi, jeho střela nebyla přesná a Adam Janošek teď za brankovištěm Dominika Furcha, který zatím nebyl, hulala, no. nebyl nucen zasahovat. Kde jí máš? Nevím, někde jsem jí zahodil. Liberecký tým je vlastně úplně bez energie po tom oslabení. Takže teď opět 5 minutek do konce, skóre mezi Libercem a Mladou Boleslaví pořád 0-0, ale zlomený hokejek tam je teď opravdu hodně, ale teď je tu Michal Bulíř, první šance a teď tyčka nebo spojnice zacinkala v brankovišti Dominika Furcha a ty jsi tam potom najel vlastně do offsideu, ale nebyl vlastně zaviněný a teď Filip Pavlík, co pak se nám tady stalo? Tady byl nějaký hit, ale já jsem hnedka přišel o ten kotouč, protože tam byla další zlomená hokejka, dneska pořadí už 650. A tady Filip Pavlík bohužel odkulhává po tomhletom ne zas tak tvrdým hitu, co jsme zvyklí od sebe, bohužel. Takže opět 3 minutky 38 vteřin hazování ve středním pásmu u kotouče Aleš Čech, teď je tu Bernard a Boleslav je velice unavená, takže bude nejspíše jenom dohrávat, ale zatím je takové zajímavé, že nikdo nedokázal otevřít úvodní skóre. A tady to pískni, prosím tě, pískni to. Jako Lukin... Sám vidíš, že já toho hráče neovládám zrovna, jako no. Bohužel. Ale teď Aleš Čech mohl vystřelit, ale nepovedlo se a tedy poslední minutka se bude dohrávat v obraném pásmu boleslavských hokejistů. Lukin nemůže do pásma, protože byl v offsideu, teď je tu Filip Suchý, ale bohužel ještě posledních 5 vteřin pro liberecké Tigry na to, aby něco vymysleli a to se stalo. Radim Šimek, 3 vteřiny před koncem nebo 4. Nejnovější možná posila Liberce z týmu San Jose Sharks, bývalý spoluhráč Tomáše Hertla. Bez asistence a tady to mě strašně mrzí, protože jako v minulém utkání, vlastně, když si vzpomeneš Vítkovice, jak jsme hráli, ty si dal takovéto laciné střely, možná ty máš 3 střely na branku, ale dokázal si ten kotouč zasunout za Dominika Furcha. V minulém případě Klimeš vlastně nebyl úspěšný a tady Furch měl ještě dobrý výhled, ale ta střela mu šla pod lapačku a než jí zvednu, tak bohužel pro mě bereš 1-0. Přesně tak, ty mě natolik znáš, že víš, že já do těchto akcí nechodím mezi hráče, že radši hledám nějakou přihrávku. A i to se možná teďka vymstilo a proto taky vedu 1-0. Takže teď už jsme oba dva pokazili ohazování, teď je to ještě Janošik, Aleš Čech ještě zkusí vystřelit, ale neměl energii, ještě si tam stuknul s Oskarem Flinem a po první 20 minutovce mezi Mladou Boleslaví a Tigry z Liberce se ti podařilo ku překvapení všech možná tvojí druhou střelou otevřít dnešní skóre na 1-0. Přesně tak, tady můžeme vidět, jednoznačně jsi přestřílel 8-2, buly v tvůj prospěch, hity vyrovnané. A zatím to vypovídá i vlastně realitě, kde vlastně z posledních 50 zápasů Liberec vyhrál 38krát a Mladá Boleslav bohužel jenom 12krát. Takže uvidíme, jak se dneska poperem s tím v této predikci. Zatím potvrzuješ to, co jsem ti říkal, že seš ten favorit v útoku, i když 2 střely o tom nevypovídají, ale rozečírám teď otevřou druhou třetinku mezi Boleslaví a Libercem, opět Tomáš Filipy a Tomáš Fort na buli. A Liberec opět úspěšnější, teď už je tu Lantoši, jeho střela ovšem velice nepřesná. Takže kotouč si bere Pavel Skalický, Tomáš Forst a ten se dostaví do úniku. Tomáš Forst ještě to zkusí, Forstová střela, ale trefil svého spoluhráče. To bylo Luky nikam do hlavy, pokud jsem dobře viděl. A bohužel jsem odjíždí do kabin, teď je to obrovská škoda pro hokejisty z Mladé Boleslavy. Ale teď je tu TJ Melanson, Faško Rudáš, teď Adam Janošik z obrany podporuje borce v útoku. Lakatoš zkusí to od modré, ale teď skvělý beton Petra Kváči. A Boleslav tě teď drží v takovém větším tlaku, ale nemůžu tam být, někdo tam je v offsideu. Takže teď je tu Filip Pirochta, Tomáš Forst a Boleslav opět v přečíslení. Forst ještě hledá na modré. Adama Janošika přenechává zpátky Forstovi, ale nikdo tam není, je to gól. Pavol Skalický, no tak Boleslav po tom krásném tlaku, ve kterém tě uzavřela, dokázala konečně vyrovnat, ale to bylo sakra štěstí. Nevím, jak to tam prošlo, to byla backhandová střela. Pojďme se na to podívat ještě jednou. Přesně tak, já jsem tam dobře bránil, nepouštěl jsem tě do akcí, ale bohužel jsem tady to ti dovolil, tenhle ten backhand, který vypadá stejně jako můj gól, nebo to byl forehand, no backhand, ano. Backhand. Takový laciný gól vlastně z tvý i z mý strany.
ale na skóre to vlastně značí jen to, že je to 1-1. On tam Kováče taky neviděl, bylo tam hodně hokejistů před ním, ale ta střela taková klouzavá, řekl bych, že Boleslav zaslouženě vyrovnává, ale s tím skórem zatím nejsem spokojený, protože zatím hrajou líp, co myslíš, když se podíváš na ty statistiky. Ano, zatím ano, uvidíme, jak to bude dál. Takže Oscar Flynn opět se pokusí teď znovu dát nějaký rozdílový gol pro liberecké Tigry, teď Zacharovi ujel kotouč a Adam Jánošik míří dopředu, ale je velice unaven, takže musí na střídačku a zase hokejista leží bez helmy. Luky, hrajeme s pukem, ne s helmou, jo, abys věděl. Ano. Tady Adam Jánošik, teď je tu... Přidávka, ty prostě odneš gól! Jan Stránský, on než odjel, tak jsem tam musel projet přes něj a nakonec to končí gólem pro Mladou Boleslav. Fanoušci, podívejte se na to, tak tady je ten nejkurioznější gól, který jsem historii dal. Lukin, kamenej výraz. No, co k tomu dodat? Nemáš faulovat. Ale tenhle ten hit nebyl faul, co se týče rozhodčích, ale prostě ten hráč jí pomohl, no, tak z toho ledu. Ale mrzí mě to, tohle byl ten nejhorší gol, který si snad kdy dal. Mladá Boleslav se konečně ujímá poprvé v dnešním utkání nějakého vedení. Teď je tu Musilová střela, ale Dominik Furch teď udělal velikou chybu a jako to už v brankovišti není. Dominik Furch si nenechal nachytat, ale teď... Gól je vyrovnáno! Bulíř vlastně vyrovnává na 2-2. Tady prostě dezorientace tvoje v obraně a asistence žádná. Opět, jako u Raděj Mašimka. Jak hodnotíš Dominika Furcha? On tam ten kotouč chtěl pravděpodobně zachytit do lapačky, proto si tam vyjel z toho mezikruží, ale tady to byla nádherná střela. Tam měla oči, to byla někde ještě trošku 2-3 metry před modrou čarou, ale to bylo někam pod spojnici, no, na dvěrážečku vlastně. Tak škoda, že ten Furch, tam to zase nebyla ta jeho chyba, protože ty jsi tam zkusil ještě rozehrát, ano. Pokud se nepletu. To se moc nevydařilo, protože tam byl můj hráč, ale nějak jsem to posunul ten kotouč až na modrou, kde byl volný hráč, ale něco jsem si řekl před zápasem a to zatím dodržuju. A jsem zatím spokojený s mojí hrou. Já nevím, koho tam mám dát do té obrany. Prostě všechny tři formace komplet červený. A na ty buly se ti dneska velice daří. Teď Derner naštěstí zablokovaná hokejka a bývalý pardubický hokejista Jan Buchtele nabral velkou rychlost. Jdi už někam s těma hokejkama. Luky, jak poděláš? Řekni mi to. Já nevím. U kotouče Kali Klíma přečíslení Liberce a teď je tu Dominik Furch leží na ledě. Luky, jestli tady to bude gol, tak mě naštveš, to ti říkám do rovinu. Rozhodčí přerušili hru. To jsem, já nejsem takový, že mám takovýhle prasácký gol, že někdo, že golman leží na zádech a ne, takový já nejsem. Jan Buchtele, takovou radost se měl Luky, no. Tady to bylo nepříjemný, kolenem smu to dal zase. Tady já vlastně držím jenom pravou páčkou a naznačím do Buchteleho a Buchtele odletí 4 metry čtvereční daleko, něco jako je moje koupelna. A nevím, no, bulíř, čajte na bulí. Ale že jim vylomíš ty hokejky z ruky prostě, to jako mně se nepovede. Každopádně teď Galvasova střela, lapačka Dominika Furcha připravena a ty jsi už vyrovnal tu střeleckou aktivitu. 11-10 střely, bude se vazovat po pravé ruce Dominika Furcha, a borce, který s hokejem začínal již od 7 let za hokejový tým HC Kobra Praha. Tak uvidíme, jak se vlastně bude dařit Furchovi teď v brankovišti, protože mu to rozhodně neusnadňuješ a odchod jeho spoluhráčů rozhodně taky nebude žádným pozitivem. Teď by to měl být icing, ale sudí to nechali, takže teď Stránský mohl dávat gól, ale bohužel se mu to nepovedlo. A na druhé straně Vojtěch Budík má opět velikou rychlost, ale hokejka Dominika Furcha vyrazila střelu od Vojty Budíka a Aleš Čech teď míří dopředu, ale nahrávka teď bude končit u golmana libereckých Tigrů Petra Kváči, který okamžitě rozehrává do středního pásma opět na Vojtu Budíka, ten si projíždí, Vojtěch Budík a Dominik Furch chytá a Filip Pirochta už nemá energii na to, aby Boleslav mohla něco. To tam leží, co? Ne, není to offside, já jsem říkal, že byl teda ještě offside. Byl, ale mohl zadat očividně. Každopádně po 40 minutách si dokázal vyrovnat skóre mezi Boleslavě a Libercem na 2-2. A když porovnáš naše dva předchozí utkání, vlastně Pardubice Litvínov a druhý jsme hráli Vítkovice a Brno, tak tady to je ten nejvyrovnanější. Já si myslím, že to stejně, ale zas dejme tomu, jo, nejsou tady žádný fauly, jo. Nebudu říkat tenhle ten poslední, ten nábuch telo, ten byl 100% faul, ale něco jsem si řekl před zápasem, že nebudu za stolik faulovat. Zatím se mi to drží, hrajeme celkem vyrovnanou hru, i to buly jsme vyrovnali a teďka uvidíme, jestli rozhodne ta třetí třetina nebo půjdeme do prodloužení či nájezdu.
jak říkáš, posledních 20 herních minut, tady už fanoušci v hledišti jsou očekávají dnešní výsledek, jaké skóre bude na finální tabuli, jestli to vyhraje Boleslav nebo Liberec, to se dozvíme v posledních 20 minutách tady té třetí třetinky a Boleslav úspěšnější, tady Pavel Skalický zkusí to, on modré a to bylo těsné, teď nevím, jestli vlastně Petr Kváča vyrazil, ale zase jsi mi tam Luky sundal helmu, pokud jsem tam dobře viděl, každopádně teď Faško Rudáš a tady to byl faul. Tady to byl faul, Liberec bude hrát přesilovou hru, 2 minutky za podražení na vlastně Faška Rudáše, což znamená, že Petr Kváča už odjel na střídačku a Liberec začíná hrát ve výhodě, takže hraje 6-5, tady Oscar Flynn nahazuje a udělal jsi to dobře. Ne, to se nechtěl jsem, já jsem nutil kolem brány, aby to dojelo k mému hráči, ale Filip Rokta, tady 2 minutky za podražení. Jo, to je moje specialita, no bývalá takhle, to jsem to já ale dělal, víš co, ale... prostě tady to faul je, nebudem se jako soudit prostě, ale ty fauly, co zase jsi mě tam slyšel uhrazení, helma zase odlítla až na tribuny prostě a to nepísknou, ale tady nevím, no, jakou bilanci tady ty soudí mají. Každopádně Malát proti Tomasovi nahazování a začíná tedy oslabení pro mladou Boleslav, tady Malát se dostává do přečíslení, pořád Malát, tady nahrávka na závoru a není to gól, to byla nádherná akce, možná nejhezčí v dnešním utkání, je to gól, Jan Závora, Hluky jde, aby se to rozbilo vladoť, Boleslav jde do vedení v oslabení, Jan Závora bez asistence, čas 3:49, no pojďme se na to podívat. To jsou ty góly z Ultimatka, který prostě ty pitomci tam dávají s prominutím a proto taky ty zápasy vyhrávají. Tohle to mě absolutně vytáčí. Tak fanoušče, dneska už to je druhý kuriozní gol, který jsem dal. Mezi betonama. Jsi tam nechal mezeru na tenisák. A teď tam žádná mezera nebyla, teď ty vidíš, byl sevřený. Bohužel, ale prošlo to. Asi nějaká optická iluze, dejme tomu. Mladá Boleslav se ujíma opět jednobrankového golového náskoku a teď vyhrála v hazování, ale pořád máš... Faško Rudáš, Jánošík, Malát. Potřebuji dát ten gol, já potřebuji vyrovnat. Dobře, ale nemusíš mi vyřídit celou soupisku, Jánošík znovu po druhé leží na ledě. Tak já nemůžu, já prostě nemůžu hrát. Ani samostatný únik se mi nepovede, ale třeba teďka střela rychlá ani ta ale nebude. Teď to může být otočka proti ofenzíva Boleslavy, ale ta nahrávka nebyla vůbec přesná. Dvořáček, který nahrávka na Adama Jánošíka, Boleslav znovu, co jim síly ještě stačí se ženou do úniku, Dvořáček, ale teď tam fakt nemám nikoho, prostě pojď se... A bude další faul? Z tvojí strany. Ano. To mě zajímalo, co sudí pískli, moje první přesilovka. Pojďme poprosit režii o opakovaný záběr. Tady Tomáš Filipy, to byl, jak jsi mu vyštěchnul tu hokejku? Měl jsi tam něco? Jedině, že by poryv větru mu nějak vlastně poškodil ruku nebo něco, ale tady to, bohužel, když srovnám ty tvrdý hity a tenhle faul, no. Tak to... Tak a teď druhý centr Boleslavy, Petr Čajka vyhrál hazování, ale stejně se Liberec zmocnil kotouče a teď Petr Čajka hledá Jana Závoru, střelce zatím posledního boleslavského gólu. Ale kotouč... Tak tohle to už já už nevím. Nepískaj to, u kotouče Čajka, tady Stránský a opět Boleslav v šanci, ale nemám nikoho na nahrávku, tady Závorová střela, ale skvělý Petr Kváča, ještě jsem to vzal na nápřah, u kotouče Bulíř, tady Kelly Klíma je tu nájezd, Kelly Klíma, a není to gól, Dominik Furch tě vychytal, parádní zákrok Dominika Furcha. A opět Boleslav se žene do protiofenzívy, Stránský to zkusí, ale výborný Petr Kváča. A teď je tu nějaká potička, bitka, co se stalo? Tam těsně po odehrání puku jsem na tebe spáchal hit. To, jako je loket prostě. A tak to bylo, to je čistý hit, že jo? To tady o tom není žádná, tady je vidět, že ty emoce tady tečou, protože takový pitomej gol jsi mě dal a já z toho prohrávám, tak to mě úplně schazuje. Ale sudí jako zatím hrajou pro tebe, řekl bych. Jo, ale na skóre to možná nevypadá. Jánošik spěchá do obrany, proti němu Musil a tady je krásná nahrávka, Lachovi ujel kotouč nebo uskočil na poslední chvíli. Nevyjadřuju se, u kotouče Tomáš. Ty jsi tam nemohl vědět, co do pásma? Nemohl, ale zkusil jsem to ještě podržet, což mi nevyšlo. Ale tady prostě nejsou šance dát gol.
když ty šance nějaký jsou. Pojď tam, ale... kdyby to gol není. Není. Počkej, já bych se vsadil, kdybych se po neopakovačku, že Puk byl za brankovou čarou. Tady Pavel Skalický, může nám zase vidět režie, no. Ale já jsem tam nic neudělal, tam jsme se střetli oba navzájem. Ale tohle byl nezaviněný hit obou strany. To si myslím, že je v pořádku. To bude marotka v příští utkání polovina Boleslavy, Luky Vyřízera. Má nějaký bečkový tým Boleslav, protože asi nastoupí. Ukaž útok. To si myslím, že ještě dobrý na mé straně. To je neuvěřitelný, fanoušci, ale já už prostě, já se omlouvám, ale já prostě nemůžu, protože tadyhle to mě a Luky na psychicky hodně vysiluje, jo. Ale ještě zkusím dneska dát nějaký ten gol, protože nám zbývá ještě 7 minut, jak zatím střeli, mě už dokonce Luky přestřílel a ryšavého rána do levého horního růžku, teď vykouzela úsměv na tváři všem libereckým fanouškům, ale nejvíc tady mému kolegovi Lukinovi, který už bouchnul poprvé v utkání ovladačem Mostu, ale ne z nějakého důvodu nenávisti. Ale protože to byla krásná střela, kterou vedl na dnešní zápas, pojďme se taký na to podívat. Pás. Martin Ryšavý, tady si mě nádherně rozebral, Dominik Furch neměl nárok zachytit tady tu dělovku, která vymetla pavučiny levého růžku, vlastně jeho branky, a vyrovnáváš, no, trošku možná nezaslouženě, to asi ne, vyrovnal z tu hru, ten tlak už tam je vlastně vyrovnaný, ale co mě mrzí, zase tam viděl vzadu, ležel jeden hokejista, prostě bude se to těžko hraje, když mám jenom 4 v obraně. Já vím, já tady to taky znám, ale můžeme vidět i vlastně nové reakce těch hráčů, že bouchají těma hokejkama, že prostě nestihli nějak zakročit, a i to na to se, i na to se můžeme těšit. A těšit se můžete i na to, jak Boleslav bude hrát s nulovou energií, ale zase prostě, já nevím, prostě ty sudí fakt, normálně jsem vytočený, ale teď Furch naštěstí zachytil kotouč, ale ještě to Martin Ryšavý, opět, myslel jsem, že kvůli mi dám mordu, on si dal sám sobě, ale tohleto byla tvoje chyba, tady nemůžeme vinit nikoho, ne, Martin Ryšavý. A co ty dva hráči, co jsi mi vyřídil na modrý? Pej se zase, no. Kde? Tady nic, tady... Ne, předtím, ale tady špatně rozehrál. Chtěl jsi to vyhodit, ale jenom na moje hokejky, a po předešlém srovnání se dostávám až do vedení 4-3. Teď následuje ten čas, kdy si Mladá Boleslav zažádá o timeout, aby byla čerstvá síla, což znamená, že nebudu mít 0-0-0 energii ve všech útočných formacích, ale naskočí mi tam čerstvá síla. Což znamená, že na let naskočí tedy opět Tomáš Forst v čele tedy se svým parťákem Pavlem Skalickým, ale na ty vhazování úspěšnější Liberec, teď je tu TJ Melanson a je to gól! Petr Luky, tady to byl faul, nezlob se na mě, to byl faul na tebe. Petr Čajka gól a mě to vyšlo, ale já z toho radost nemám, protože tady to byl jasný faul. Co myslíš? Jo, byl to faul. Petr Čajka bez asistence, tam jsem tě seknul ze zadu, pokud jsem to dobře viděl, pojďme se na tady. Proto jsem ti to ještě tímhle hráčem chtěl oplatit, než vystřelíš, ale prostě ty vystřelil nekompromisně a vlastně zase vyrovnáváš na 4-4, je to vidět, že ty týmy jsou oba dva úplně na tom stejně fyzicky, ale bohužel ty rozhodčí asi dneska už se přiklonují k tomu, že nehrajou ani jednomu z nás do karet. No. Jak říkáš, ale tam to byl jednoznačný faul, pokud jsem teda dobře viděl, tak ty jsi neměl kotouč, já jsem ti tam ze zadu podkopnul bruslí. A díky tomu se Petr Čajka zmocnil kotouče a dokázal ho zasunout za záda Petra Kváči. A skóre je tedy opět vyrovnané 4-4, teď je tu opět střela, ale naštěstí pro mě nepřesná, tedy Radim Šimek. Martin Faško Rudář udělal Beyblade 360 na místě s otočkou a takovou mordu vlastně nejlepší střelec libereckého týmu v realitě udeřil i tady. Jako já vůbec nevím, jak se zmostil střely, tam vlastně zviděl, že ta hokejka se mu probagovala ještě tělem, jaká to byla morda, ale ta nahrávka byla pěkná, střela z první prostě prošla vším, co stálo mezi ním a Dominikem Furchem. Ale Furch zasáh, jenom si ale srazil ten kotouč níž, bohužel, a zas tady prostě je vidět, že buď vedu já nebo ty, tady moc vyrovnaně jako pak hrát nejde, no. Luky, prostě mohl zahodit rovnou na tu střídačku už, tyjo. Tak já se polepším pro příště. Robert Lantoši, teď je tu Filipy, proti němu Pirochta a Liberec odzbrojen a Dominik Lakatoš míří dopředu, tady Petr Čajka, jeho backhand. A penalty, konečně, zase pro tebe. Ale tady to je nejvýhodnější tvůj čas, protože zbývá minutu a 3/4. A přesilovka může trvat až 2 minuty, pokud ji neproměníš. Jo, pro mě, myslím, že jo, takhle. Ne, já myslím, že já jsem fauloval. TJ Melanson, to vlastně faul ode mě na Faška Rudáše. Úplně stejný. Každopádně Stránský, tady Petr Čajka a Boleslavská mašina se žene do úniku.
neprošla libereckým blokem a Liberec opět míří do protiofenzívy, tady Vojtěch Budík a Derner byl v offsideu. Ale jakým stylem, ty jsi mě tam možná nějak postrčil, hráč upadl za modrou a nemohl se zvednout a proto jsem prodal do offsideu, ale to nemění nic na tom, že pokud chceš ještě vyrovnat, tak Hradec musí proti Bulíři teď vyhrát aspoň Buli. A musím odvolat golmana, teď je tu Jan Závora naražen na hrazení a Lintuniemi a Boleslav odvolává golmana, což znamená, že Dominik Furch míří na střídačku a doufám, že jsem neodvolal tvýho, když tak se ozvi. Každopádně tady je Jan Závora, Alex Lintuniemi dostává se do pásma, Lintuniemi je tu nahrávka, je to gól, Vojtěch Hradec. Fanoušci, Lukin se zvedá z gauče, dneska asi zápas kontumačně končí, Lukin to vzdává, já nemám slov. Já jsem musel udělat 2-3 rychlý kroky, protože tohleto, nevím, ne, ale je jako zasloužený gol pro tebe, poradil jsi s tím zpěkně, pěkně jsi to ještě nahrál do přebrankého slotu, nebyl jsem tam hlídaný, i když se štěstím jsi to tam dostal, protože na poprý ti to uklouzlo, a tak to mě teda vytáčí, 3/4 minutky. Takhle vyrovnaný zápas jsme snad nikdy neodhráli, prostě tady to vidíte, do poslední minuty, do poslední vteřiny, do poslední síly každého z hokejistů se tady budeme rvát o to, aby jsme uspěli v dnešním utkání. Teď je tu Filip Suchý, jeho zdra, gól! Gól! Boleslav se ujímá na skoku, vede 6-5, je to tam! Petr Čajka, Alex Lintuniemi, asistence na gólu, tady Filipa Suchého, nebo kdo to tam prostřelil, a budeš odvolávat? Uvidím po Buli, jak dopadne. Já nemám energii už ani mluvit, tak jako jsem já vlastně rychle otočil na 4-3, teď to otočil ty na 6-5 a tady tolik gólů nepadlo snad nikdy. Už si dívejte se vzáru, Boleslav, dvě hokejisti, odjížděl zase na střídačku, ale moje formace je opravdu vyřízený a tu měli timeout před chvilkou. Tomáš Galvas teď, ano, takže Liberec žádá o oddechový čas, nemůžeš. Tak odvolám golmana aspoň. Takže já myslím, že nemůžeš dát, protože není přerušení. Což znamená, že Petr Kváča míří na střídačku 28 vteřin do konce. Zatím Boleslav vede s rozdílem jedné branky. Teď je tu Furch chytá, má kotoč pod lapačkou. Chtěl jsem rozehrát, ale ty jsi tam do něj trošku narazil. Chceš zase odvolat nebo já? Ne, teď budu oddechový čas, bych jen mohl mít. Ano. Timeout, golman odvolán. Uvidíme. A já myslím, že ti odejde hned, když máš Buli teď. Já myslím, ano. Neměl by tam být, protože to je Buli v obraně nebo v mém útočné pásmu. Ano. To tak. Máš pravdu, takže Jan Závora proti Filipu na vhazování, máš 22,9 vteřin, jestli to vyrovnáš, tak už nevím, co udělám, vyhrané Buli pro Liberec, teď je tu střela Šimka, trefila Adama Janošika do kolene, to byla zase tvrdá střela od tvého vlastně snajpera z NHL, teď je tu Filipy. To si děláš srandu ze mě, ne? Šimek minul a skoro vlastní gól. Jan Závora, Janošik nahazuje kotouč a nebude to gól, ale už se tady nic dít nebude. 4,2 vteřiny. Hazování v tvém obraném pásu. Zastavil srdce infarkt. 4 vteřiny, to je takový zabijácký čas. A to se postavím teda. Takže Zachar proti Janu Závorovi na hazování. 4 vteřiny před koncem. Mladá Boleslav Liberec, ale Boleslav vítězí a není to gól, ale ještě tu bude. Už se nic dít nebude, nebude to ani icing a hokejisté ze Škodovky Mladá Boleslav urvali dneska tu výhru a v naší predikci zvítězí 6-5, ale fanoušci, já se vám přiznám, takovýhle zápas za ten rok a půl, nebo jak dlouho se věnujeme NHL-ku, jsem snad nikdy neodehrál. Já si musím říct, že i když já jsem byl silnějším týmem, co se týče vlastně statistiky, tak oba dva jsme se s tím poradili hezky, ty jsi měl vlastně lepší start do první třetiny, i když ne golově, tak ale statistikově ano, ale tady prostě 6-5, pokud se nepletu, krásný zápas, golmani oba dva udělali pěkné i nepěkné zákroky a tady i tyhle statistiky mluví o tom, že to bylo hodně vyrovnané. Krásně jsi to vyrovnal, vlastně ty jsi tam prohrával, co se týče střel, asi rozdíl 10, jako ty jsi měl 10, ty jsi měl 0, prostě pak jsi to ještě obrátil. Krásný zápas, se do mě mrzí ty rozhodčí, protože takových tvrdých hitů, přeražených hokejek, to prostě se neodehraje v celý extralize za sezónu, si myslím. A bohužel. Naše skóre tedy predikce mezi Boleslavem a Libercem 6-5, což by znamenalo, že Boleslav by odskočila zase nahoru. Možná se posune před Spartu, záleží jak dopadne 11. kolo, které se hraje právě dnes večer, když to natáčíme, v neděli. Ale to už je od nás dneska všechno. Takže a můžete napsat do komentáře, jakou příští predikci byste si přáli. A děkujeme vám za podporu a mějte se krásně u dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj.